Evropské volby jsou za námi. Oslabili v nich tradičně silní evropští lidovci i sociální demokraté. V řadě zemí pak uspěly zelení a liberální strany. Na tuzemské politické scéně vyhrálo vládní hnutí ANO. Nejsilnější opoziční stranou pak zůstává ODS. Co všechno výsledky evropských voleb znamenají? Jak se změní evropská politika? A co udělají výsledky s politikou českou? Mým dnešním hostem je lídr kandidátky občanské demokratické strany a znovu zvolený europoslanec Jan Zahradil. Dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Váš předseda Petr Fiala po zveřejnění výsledků eurovoleb prohlásil, že voliči podle něj dali jasně najevo nesouhlas s vládou Andreje Babiše. Vidíte to také tak? A ptám se proto, že přece jenom hnutí ano volby vyhrálo, získalo šest mandátů, což je o dva mandáty více než před pěti lety. Tak souhlasíte s těmi slovy? Myslím, že je to určitě jeden z důvodů. Druhý důvod je, že přece jenom část voličů přihlédla také k těm evropským programům. Nebo k názoru na Evropskou unii. A tady Andrej Babiš byl zjevně také méně přesvědčivý, takže ten celkový výsledek v procentech do Evropského parlamentu pro něj zaostává za těmi preferencemi, které normálně to hnutí mývá třeba pro volby do poslanecké sněmovny, zatímco ODS vlastně zůstala na svých a dosáhli jsme toho, čeho jsme chtěli. Tomu rozumím, ale ptám se spíše na ten údajný nes nebo na tu interpretaci ve smyslu toho, že jde o nesouhlas s vládou Andreje Babiše. A i s přihlednutím k tomu, že k evropským volbám sám jste to před chvilkou trochu naznačil, chodí jiný typ voličů, voliči, kteří mají více zájem přece jenom o evropské a mezinárodní dění. Tak jestli to není příliš optimistické hodnocení ze strany ODS. Ne, já myslím, že určitě část lidí vždycky v evropských volbách vyjadřuje svůj názor na domácí politické dění a může dát i najevo nesouhlas nebo nesoulad s politikou, kterou provádí ta stávající vláda. Ale zcela jednoznačně připouštím, že určitě v tom hrají roli také evropské programy. To by bylo poněkud nešťastné, kdyby lidé zrovna v evropských volbách volili jenom podle domácích priorit. A ještě k jednomu hodnocení evropských voleb, a to je tentokrát vaše hodnocení. Vy jste na Twitter během dopoledne napsal, budu vás citovat. Děkuji všem, co nezlomili nad ODS hůl a nafoukli naší lodi vítr do plachet. Pirátskou bárku jsme nechali za sebou, pramici, top 09 a stan. Nepomohla ani výměna kormidelníka na poslední chvíli. Babišův Titanic nám sice ještě ujel, ale až narazí na led do ledovce, předjedeme ho také. Konec vaší citace. A opět se ptám, jestli to není příliš. Piráty jste porazili O půl procenta, koalici top 0,9 a starostů o 3 procenta. Ty rozdíly jsou poměrně malé, těsné. Ale každý rozdíl se počítá. Každé procento je důležité, byť by bylo to třeba symbolické procento, tak je prostě důležité, protože stanovuje pořadí a relevanci těch politických stran. Takže na tomhletom přirovnání, které jsem použil ráno na svém teritorium účtu, já samozřejmě trvám. A dobrá, kdybych to zkusila ještě jednou. Čekáte, že výsledky eurovoleb se nějak odrazí na tu zemské politické scéně? Že budou znamenat nějaký zásadnější otřes nebo alespoň menší turbulenci? Bezprostředně asi ne, ale sledoval jsem včera. Andreje Babiše na tiskové konferenci a přesto, že se snažil tvářit jako vítěz, tak bylo vidět, že lidově řečeno není vůbec v pohodě, že asi čekal lepší výsledek, že čekal, že to přeskočí někam vysoko nad dvacítku a já myslím, že mu možná došlo, že vlastně ten součet procent nebo podpory pro opoziční strany je v tuto chvíli už vyšší, než podpora jeho samotného hnutí a že pokud by se něco podobného opakovalo v parlamentních volbách, tak by se mu mohlo Lehce stát, že by byl odsunut do opozice. Mimochodem, když hovoříte o Andreji Babišovi a jeho výsledcích, vy jste také po volbách řekl, že podle vás pomohlo výsledku hnutí Ano. Demonstrace, které se již několik týdnů pořádají v Praze a dalších městech, jsou to demonstrace pořádané spolkem milion Chvílek pro demokracii. Opravdu myslíte, že to na to mohlo mít takový vliv? Já mám skutečně určité obavy, že ano, protože jsem projel za těch posledních několik týdnů celou republiku, snažil jsem se dělat kampaň úplně všude a vím, jak lidé reagují v třeba na Mostecku, nebo na Ústecku, nebo v severních Čechách, nebo v některých částech Moravy, tam, kde třeba žijí nízkopříjmové skupiny, nebo kde jsou nějaké sociální problémy, tak jak reagují na to dění v Praze a vím také dobře, a to jsem si vyzkoušel na vlastní kůži, že demonstrace proti Andreji Babišovi paradoxně mohou právě jeho příznivce mobilizovat, aby ho takzvaně vyrazili chránit před Pražáky, když to hodně zjednoduším. Takže mohlo to v tom hrát nějakou roli, možná, že lidé, kteří by za normálních okolností zůstali doma, tak pod vlivem té úterní demonstrace vyrazili hájit v vozovkách svého premiéra. No ale nejsou takové demonstrace třeba odrazem toho, že chybí důraznější opoziční politika? Ale já ty demonstrace nějak neodsuzuji ani nekritizuji. Já myslím, že jsou v pořádku, žijeme v demokracii a kdo nesouhlasí s Andrejem Babišem, tak samozřejmě má naprosté právo to jít vyjádřit jakýmkoliv způsobem na nějaké veřejné schromáždění. Já, já pouze, říkám, dotaz... já pouze říkám, že to pak může mít třeba i nezamýšlený vedlejší efekt. Já jsem svým dotazem myslela, mířila k tomu, jestli si právě za tenhle nezamýšlený vedlejší efekt tak Trochu nemůžete i vy sami. Třeba tím, že vaše opoziční retorika není dostatečně důrazná, že mají zkrátka určití lidé nebo část obyvatel pocit, že potřebuje promluvit hlasitěji z náměstí. No tak my používáme jako opoziční strana tradiční parlamentní nástroje, které opozice může používat. To znamená to, co se odhrává na parlamentní půdě. Neorganizujeme demonstrace proti vládě, protože si myslíme, že to by politická strana přeci jenom dělat neměla. Tam má trochu jiné nástroje boje proti vládě, ale kdokoliv, jedinec nebo skupina lidí nebo nějaká nevládní organizace to může udělat. A je to v pořádku, že to dělá. Já pouze říkám, že to za určitých okolností může vést k nezamýšleným vedlejším účinkům, které jsou třeba zcela v rozporu s tím, co ti organizátoři zamýšlejí. A když, když, se ještě vrátím k těm tuzemským výsledkům, jak se díváte na to, že poměrně velké procento hlasů získaly strany, které se vymezují vůči Evropské unii? A počítejme do toho třeba i hnutí ANO, které mělo poměrně ostré slogany na svých billboardech, tvrdě a nekompromisně se rétoricky vymezovalo vůči Evropské unii. Je to, Považujete zisk protiunijních sil za výrazný v České republice? Tak s tím hnutím, ano, je to opravdu zajímavé, protože oni mají jeden slovník pro Brusel a jeden slovník pro Českou republiku. Bruselu samozřejmě zdaleka tak razantní nejsou, tam se chovají velmi konformně a vlastně poslouchají, řekl bych, na slovo. Tady přitvrdili, zřejmě jim vyšlo z nějakých průzkumů, že to zabere u voličů. V tomhle to má babiš je velký mistr, že on si umí tu PR strategii nastavit celkem dobře, ale nemyslím si, že to oni říkají až tak úplně upřímně. Mě. Ale pravda je, že ta kritická nálada vůči Evropské unii sílí nejenom tady v České republice, že sílí v celé řadě evropských zemí a že tady existuje určitá podvědomá nespokojenost s tím, jak a kam se Evropská unie vyvíjí. To je pravda. No, považujete to za něco, co už je, řekněme, alarmující, nebo čemu by, byste se jako europoslanci nebo vy osobně třeba chtěl věnovat více, komunikovat s veřejností, s voliči? A Já... nebo ne? Říkám o Evropské unii 15 let to samé a mám pocit, že teprve teď tím signálem který se zvedl v těchto eurovolbách, takže tomu snad ta bruselská bublina nebo ty bruselské politické elity začnou konečně věnovat pozornost. Já už jsem kdysi říkal panu Barosovi, když byl ještě předsedou Evropské komise, aby s tou integrací začal brzdit, nebo ten jeho tlak vyvolá protireakci v podobě nástupu velice silných eurokritických sil. No a mám pocit, že jsme svědky toho, že se to právě děje. Ještě jedna věc by mě zajímala k tuzemským výsledkům. Obmění se poměrně velká část europoslanců. Zhruba polovina bude těch, kteří už v Evropském parlamentu byli, zhruba polovina bude nováčků. Kdo z těch, kteří vypadnou, vám bude třeba nejvíc chybět? Kdo, vám, kdo vás, koho výsledek osobně vás mrzí, že v Europarlamentu nezůstane? <těk> Podívejte, my jsme si všichni v určitý moment konkurenty, takže tady na nějaké osobní pocity nebo na lítost není místo. Prostě každý bojoval, jak to berme uměl, z hlediska pracovitosti nebo každý, vlivu. Každý bojoval, jak uměl, někomu to vyšlo, někomu to nevyšlo, někdo možná zvolil špatnou strategii, takže to na akci každý přebere sám v sobě. Já jsem rád, že my jsme dopadli tak, jak jsme dopadli a že jsme splnili ten cíl, který jsme si přece vzali, to znamená čtyři mandáty. Říká můj dnešní host, kterým zůstává staronový europoslanec za občanskou demokratickou stranu Jan Zahradil. Vy jste po volbách řekl, že výsledky voleb ukázaly, že Evropská unie se musí reformovat. Řekl jste, že by se na tom mělo začít hned pracovat. Řekněte mi, jak to chcete ze své pozice udělat? Vy jste součástí nebo patříte do frakce evropských konzervativců, která oslabila oproti výsledkům minulých voleb. Nebudete mít svoji současnou pozici ještě těžší, ještě složitější proto dosáhnout nějakých změn v rámci Unie? Tak za ty konečné počty křesel nejsou ještě úplně rozděleny. Já když se podívám na složení Evropského parlamentu, tak zjišťuje, že je tam několik desítek poslanců z úplně nových stran, ještě nezařazených a ti se teprve musí rozhodnout, do jaké frakce se zařadí a já nepředpokládám, že by to byla zrovna ta skupina, která by se hnala do těch tradičních velkých stran, jako třeba do evropských lidovců nebo evropských socialistů. A za druhé, my musíme začít vyjednávat hned po tom, co se ustaví ty jednotlivé parlamentní frakce o nějaké budoucí parlamentní většině a tam ta naše síla, ať už budeme mít 60 hlasů nebo 70 hlasů může být docela podstatná, protože může být urči, za, určité, za určitých okolností součástí té parlamentní většiny, nebo může dokonce tu parlamentní většinu vytvářet. Uvidíme, jaká bude vůle u ostatních stran. Já bych ale považoval za nešťastné, kdyby pokračovala ta velká koalice, tedy to, co jsme tam měli do posud, koalice lidovců a socialistů, eventuálně doplněná o nějakou třetí centristickou stranu, protože to by znamenalo, že se vlastně v Evropské. Unie nic nezmění. No, mě by zajímaly ty vaše snahy nebo to vaše volání po reformě a změnách u, uvnitř Unie ještě z úhlu pohledu toho, že v evropských volbách v rámci celé Unie posílili liberální strany, posílili eh, zelení, posílila řada eh, politických subjektů, které naopak prosazují ještě větší integraci, než je ta integrace současná. Tak jestli trochu nejdete těmi svými, tím svým hlasem proti trendu, jestli to skutečně i z tohoto pohledu nebudete mít těžké prosadit nějakou změnu. Když bychom analyzovali, odkud ty strany, které jste jmenovala, to znamená buď to ty zelené nebo ty, ty centristické, přichází, tak možná s určitým překvapením, ale ono to asi nebude tak velké překvapení, zjistíme, že přichází z několika málo takzvaných starých členských zemí a že třeba ze střední nebo východní Evropy tam žádné zelené zastoupení nemáme. Že vlastně podstatnou součástí nebo nejsilnější součástí té zelené frakce bude německá strana zelených, která překročila 20 procentní hranici. A já mám spíš pocit, že se tady budou trochu rozevírat nůžky mezi tím, jak tu evropskou integraci vidí ta západní část, tedy ta, řekněme, ta stará Evropa nebo staré členské země, a jaký vidí ta východní část nebo střední a východní Evropa, protože tam zase posílily strany, které jsou vůči tomu současnému kurzu kritické. Takže najednou tady máme něco, já nechci říkat, že se Evropa znovu dělí podle linie západ-východ, ale máme tady něco, co nějak příliš nehraje dohromady a ukazuje se že v některých zemích, ať je to Francie nebo Německo nebo třeba Nizozemí, tak prostě ten pohled na tu evropskou integraci je jiný než třeba v České republice, v Maďarsku nebo v Polsku. No a co to pro nás bude znamenat? I, i vzhledem k tomu vašemu postoji znamená to, že to tedy celé směřuje k oné takzvané dvourychlostní Evropě, kdy zkrátka jedna část Evropy, řekněme zjednodušeně, ta západnější se bude integrovat rychleji než ten zbytek. To je to, co, to, co byste třeba i vy chtěl? To je to, co já opakuji celou dobu a není to jenom předvolební retorika. Já to skutečně už říkám deset let, že jediným východiskem té slepé uličky, je více rychlostní Evropa, tedy nesnažit se postupovat stejnou rychlostí stejným směrem, ale vytvořit podmínky pro ty členské země, aby si opravdu mohli vybrat z, toho, z té integrační nabídky to, co jim vyhovuje. Jestli teď zrovna zvítězí v Německu nebo ve Francii a v nizozemí nějaké silně pro integrační síly a budou chtít sjednocovat daně a sociální politiku a vytvářet nějaké další evropské instituce, tak my jim v tom určitě nebudeme bránit. Ale ať nás nenutí, abychom je v tom následovali. A to je to, čemu já říkám více rychlostní Evropa. A z hlediska tohoto, o čem teď hovoříme, jak vy se budete stavět k formování nové většiny v Evropském parlamentu? Tak my bychom byli rádi, aby to byla většina, která bude, řekněme, ideově soudržnější než nějaká velká koalice mezi socialisty a lidovci. A přeci jenom ti evropští lidovci, ať k mám, já k ním mám řadu výhrad, ale pořád je to strana, která je někde, řekněme, na pravo od středu, mírně na pravo od středu. Takže pokud by oni stáli o nějakou takovou ideově soudržnou koalici, tak my jako evropští konzervativci samozřejmě jsme ochotni s nimi vyjednávat. A mimochodem, když bychom ještě přešli k onomu silnějšímu zisku zelených, ať už tedy říkáte, že jsou to především němečtí zelení, ale tedy i další, plus dalších centristických uskupení, co to podle vás bude znamenat reálně pro evropskou politiku? bude, bude skutečně, odrazí se to ve větším tlaku na ekologická témata, nebo řekněme na nějaká možná i levicovější témata, nebo spotřebitelská témata, nebo kde máme čekat, že se to objeví? Pojeví? Skutečně musím říct, že se trochu obávám třeba toho tlaku na. Energetický mix v jednotlivých členských zemích, který do doposud je tady zcela v jurisdikci těch členských zemí. A jak znám třeba ty německé zelené, tak oni se určitě budou snažit prosazovat různá celoevropská řešení, která by vedla třeba k rychlejšímu odstavování zdro fosilních zdrojů nebo i jaderné energetiky. A to je něco, co střední a východní Evropa si nemůže dovolit, to bychom si sami pod sebou podřezali větev. Takže tady už je třeba první nesoulat nebo jeden z dalších nesouladu, který tady mezi tím západem, nebo alespoň částí té staré Evropy a tou novou Evropou, tedy tou střední a východní, může nastat. A ještě k onomu formování parlamentní většiny, byť je to tedy v tuto chvíli skutečně politické věštění z křišťálové koule, ale kde vy vidíte favorita na příštího šéfa Evropské komise? No to je právě další zajímavá otázka, protože vlastně se ukazuje, že ten systém takzvaných špicen kandidátů, a já jsem tedy byl také jedním z nich, se ne každému líbí a třeba francouzský prezident Macron už předem prohlásil, že on nebude tento systém vůbec respektovat a že si nemyslí, že by měl měl ten budoucí předseda Evropské komise být vybírán jenom z té nabídky těchto takzvaných špicem kandidátů. A já tedy, jak s panem Macronem nesouhlasím skoro v ničem, tak v tomhle bych mu dal docela zapravdu, protože nemá cenu, aby se Evropský parlament a Evropské politické strany pokoušeli zúžit tu nabídku jenom na své vlastní kandidáty. Vždycky se to dělalo tak, že se Evropská rada, tedy hlavy států a vlád, sešly a hledali tak dlouho, až našli nějakého obecně přijatelného kompromisního kandidáta. Takže představa, že to bude Určitě pan Weber, jenom proto, že Evropská lidová strana je v tuto chvíli nejsilnějším jednotlivým klubem v Evropském parlamentu. Ta je podle mě docela cestná a možná to bude někdo úplně jiný. Jak dlouho mohou ta jednání vůbec trvat? Kdy máme čekat, že se bude začne konkrétně rýsovat jméno nového šéfa komise? No, já jsem přesvědčen, že letos budou trvat velmi dlouho, protože parlament asi nebude chtít ustoupit. Stejně tak ovšem nebude chtít ustoupit Evropská rada. A navíc této komisi končí mandát, pokud se nemýlím, až někdy v říjnu letošního roku, to znamená až po Parlamentních prázdninách, které budou v srpnu. Takže teprve někdy v září a v říjnu, podle mě, se ta jednání rozběhnou na tvrdo. Říká můj dnešní host, kterým zůstává europoslanec, staronový europoslanec za ODS Jan Zahradil. Měla by podle vás Česká republika znovu vyslat do příští komise jako svého zástupce Věru Jourovou, současnou eurokomisařku zahnutí, hnutí? Ano? Je dobrá eurokomisařka podle vás? nejsem si tím úplně jist. Já mám někdy pocit, že hrála hodně ta témata, která byla populární třeba v bruselských politických kruzích nebo v určité části médií. A na druhou stranu, když tady, tady se hovořilo velice silně před volbami o dvojí kvalitě potravin a o tom, že je nutno tomu zabránit, tak tady zrovna paní eurokomisařka Jourová tomu moc nepomohla. A jak jsem se s pobavením díval na tu poslední poslední debatu předsedů politických stran před volbami v ve veřejnou právní české televizi, tak pan Babiš se tam několikrát explicitně otevřeně od paní Horové distancoval. Takže bych docela rád věděl, jestli to není tak, že paní Jourová je tady v roli nějakého dalšího spotřebního materiálu pana Babiše, jak on má ve zvyku zacházet s lidmi a nebude odložena tedy někam mezi použitý spotřební materiál a nebude vytažen jako králík z chlobouku někdo jiný. Každopádně za vás, ale pochopila jsem spíše ne. Já si nemyslím, že paní Jourová dělala politiku a ona samozřejmě ani nemohla, protože jako evropská komisařka musí jednat nezávisle a nemůže preferovat jednu zemi, ale že nedělala politiku, která by obecně byla třeba ku prospěchu vždycky a za všech okolností, nejenom pro Českou republiku, ale třeba v obecném smyslu slova pro ty nové členské země, prostřední a východní Evropu. O jaké portfolio by podle vás měla Česká republika v příští komisi usilovat? To je zase taková zvláštní záležitost. My si myslíme, že si tam můžeme nějaké portfolio dojednat nebo vyjednat, ale ono to tak neběží. Tam se prostě hraje trochu jiná hra a my můžeme chtít dojednat cokoliv, ale ve skutečnosti se ty karty potom rozdělí úplně jinak. Rozdělí se podle toho, jak to ten šéf Evropské komise vlastně cítí, jak to potřebuje. A já si myslím, že. Naše vyjednávací schopnosti v tomto ohledu jako České republiky jsou do značné míry omezené. Máme tady taky vládu, která je trochu zatížena problémy svého vlastního předsedy. To si tady vůbec nezastírejme, že to tak je. Takže si nemyslím, že jsme zrovna v dobré vyjednávací pozici, abychom si říkali o nějaké silné portfolio. Ale z mého pohledu vždycky takovým silným portfoliem samozřejmě je energetika, pro střední a východní Evropu zejména významná, nebo oblast vnitřního trhu. No ale v podstatě, když vás tak poslouchám, tak to vyznívá jako že nemáme šanci to ovlivnit. Výběr toho, jaké portfolio na, na nás zůstane. Já tam sedím poměrně hodně dlouho a sleduji, jak se ty zákulisní boje a vyjednávání odehrávají. A obávám se, že v této situaci a znovu říkám, s premiérem vlády, který prostě je zatížen dokonce audity Evropské komise. Tak pokud to bude tato vláda, která navrhne nějakého komisaře nebo komisařku, tak nebude v pozici, aby pro něj nebo pro ní něj vyjednala nějaké silné portfolio. A ještě na závěr poslední věc mě zajímá. Kdy můžeme očekávat, že Evropská komise zveřejní výsledky své analýzy ohledně střetu zájmů českého premiéra Andreje Babiše? Myslím, že to bude někdy v následujících dnech nebo týdnech. Já bylo, jsem... to, pardon, bylo to politikum podle vás, že Evropská komise doteď výsledky svého auditu nezveřejnila? Ano, myslím, že ano. Jakkoliv proto nemám žádné důkazy. Dovoluji si tvrdit, že ano a že se skutečně čekalo na to, jak dopadnou volby, jak silné z nich vyjde hnutí pana premiéra a eventuálně do jaké frakce se zapojí. Takže a druhá věc, kterou myslím si je také dobré říct a která možná je docela férová, je, že prostě Evropská komise nechtěla, aby to vypadalo, že ovlivňuje politickou situaci v České republice před volbami, kdyby s něčím přišla třeba týden nebo deset dní před volbami. Ale určitě v tom hrálo roli i ten kalkul s tím, jak to dopadne a jak bude silná premiérova pozice a jeho hnutí po volbách. Děkuji. Takové byly odpovědi mého dnešního hosta, kterým byl lídr kandidátky občanské demokratické strany pro eurovolby, staronový europoslanec Jan Zahradil. Díky za návštěvu ve studiu. Děkuji za pozvání. Nashledanou. A od mikrofonu se loučí Maria Bastlová.